Teď jsme na brněnském výstavišti v pavilonu A2, kde probíhá veletrh Vinex, jehož podstatnou součástí je i prezentace vín ze soutěže Grand Prix Vinex. Máme tady necelých 500 vzorků, vlastně prezentujeme tady vína s bodovým hodnocením nad 80 bodů, to znamená ty, které dopadly opravdu dobře a nahoru. My máme zlato a šampiona na jedno červené víno, barikové, stříbrnou medaili na druhé. Myslím si, že jsme schopni dlouhodobými výsledky ukázat, že umíme udělat výborná červená vína, která konkurují nejenom jako vinařstvím v České republice a ve státech Evropy, ale i ve světě. Ty vínka tady představujeme klientům odborné veřejnosti, samozřejmě potom i laické veřejnosti. No a nám to přináší samozřejmě hlavně reklamu, protože drtivá vlastně většina našich zákazníků už ví a zná tady ty vínka naše, takže prakticky oni už jdou jenom si překontrolovat, jestli se nám to letos opět povedlo. Tak pochopitelně zlatá medaile, co jiného by mohlo získat zlatou medaili na Vinexu než odrůda Riesling v Rajský, kterou se v podstatě vinařství v Uhlaří profiluje převážně. No a samozřejmě je to teroární víno, které bylo děláno přírodní kvasinkou a byla tam trošku jinačí péče vůči tomu zpracování. No, bohužel dané víno už je vyprodáno. Cabernet Sauvignon ročníku 2009. Je to víno, které zrálo rok v nerezu, potom v velkém sudu dřevěném, to znamená to trochu dřevnitý tón. Jako si myslím, že to víno má úspěchy i v zahraničí, Brusel, samozřejmě i tady na Vinexu. Na skladě je asi 2500 lahví ještě, takže doma zájem je možné o to u nás nakoupit. Jsem v tuhle chvíli se cítím skvěle, protože jsem z toho svého pracovního tempa mohl vystoupit a zúčastnit se této krásné akce, ochutnat spoustu úžasných vín mých kolegů a protože toho času je hrozně málo, tak to je ideální příležitost, jak se vlastně seznámit s víny mých kolegů, zamyslet se nad tím, co ještě doma člověk může vylepšit. Zpracováváme cirka ročně nějakých 30 až 40 šarží vín a z toho samozřejmě se snažíme zaujmout i odrůdama, které dneska už nejsou tak moc viditelné a my jich hledáme nebo se snažíme vysazovat nové výsadby tady těchto odrůd, jako je neuburské, silvánské zelené, veltlínské červené rané. Tady na Vinexu samozřejmě není jenom Grand Prix Vinex, ale jsou tady i vinaři, což je podstatné. Je tady asi přes 40 vinařství, nabízí vína ke konzumaci i k prodeji. Letos má Vinex trošku nový koncept, právě zaměřený primárně na toho koncového zákazníka. Především chci poděkovat jako jihomoravský hejtman vám, vinařům, vinohradníkům z jižní Moravy. V Praze vedou hloupé spory o velvyslance. U nás na jižní Moravě takový spor vůbec nemusíme. Každý jeden z vás je takovým velvyslancem jižní Moravy, protože co jiného než vynikající jihomoravské víno propaguje náš kraj v rámci celé České republiky, dneska už i v Evropě a ve světě. Somos una familia que hemos amado el vino. Jsme vinařství, které má rádo hrozny a má rádo i víno. Prodáváme ho skoro po celém světě, ale kromě České republiky, a proto jsme tady. No, já mám vinný sklípek v Brně. A otvírala jsem ho s tím vlastně, že bych tam chtěla prezentovat vína z jižní Moravy pouze a spíš těch malých rodinných vinařství. No a Vinex je prostě pro mě úplně naprosto úžasná možnost tady ty menší vinaře získat. Přišli jsme vlastně se podívat tady na naše zákazníky, na vinaře vlastně, kteří od nás berou lahve, jaké jsou trendy, do čeho plní, přesvědčit je popřípadě na nějakou lepší láhev. Vinařský fond, jehož jsem místopředsedou, přinese v letošním roce na trh novou aplikaci pro smartfony, zejména pro iPhony a telefony osazené systémem Android, aplikaci, která se jmenuje Vína na dotek. A tato aplikace bude marketingovým nástrojem pro všechny české a moravské vinaře a všechny producenty moravských a českých vín, aby mohli svá vinařství a svá vína a své genius loci, které mají třeba ve své vinici a podobně prezentovat prostřednictvím těchto smartphonů pro širokou veřejnost. Tyto vína, která jsem si vybral, vůní odpovídají tomu, co jsem očekával.
barva je naprosto v pořádku. Chutě je krása. Takže já jsem spokojený.